Vítám vás na dalším kroku na cestě z deprese, ve kterém budu mluvit o maniodepresi všedního dne. Maniodepresí myslím to, co se v těžších formách dřív nazývalo maniodepresivní psychóza a nyní se to nazývá bipolární porucha. Je to střídání fází deprese, kdy je člověku špatně, s fází mánie, kdy je člověku dobře. A tohle máme všichni vestavěno. Všichni to takhle máme i v nás, se třeba v méně dramatické formě neustále střídají fáze mánie a fáze deprese. Já když jsem začal po svých klientech chtít, ať si evidujou letovou hladinu písemně, ať koukají na měřák, tak řada z nich překvapivě byla překvapena a jejich reakce byla asi taková, ale ono se to furt mění. A já si vždycky říkám, a to jste si toho nevšimli dřív? Je to pro mě takový, jako bych řekl, smutný důkaz toho, že lidi jsou odstřížený od svého prožívání a ani nevědí, že se to furt mění. No, takže každý normální člověk by se nejradši uhnízdil v té fázi mánie, protože tam je člověku dobře a už nikdy se nemusel vrátit do té fáze deprese, protože tam je člověku špatně a ono se ukazuje, že to nejde, ani to není úplně cílem. Jo? Tohle nedobrovolný často stoupání a klesání na duchovní vertikále, když se střídají fáze deprese s fází mánie, má podle mě hlavní výchovný cíl učit nás zvykat si na to, že všechno je pomíjivé, jak deprese, tak mánie. Se mi vybavuje takový příběh, který jsem někde vyčetl. Přijde za mudrcem zkroušený člověk a stěžuje si, jak se mu nedaří, jak jde prostě od neúspěchu k neúspěchu a jak je z toho nešťastný a co má dělat. No a mudrc mu říká, napiš si velkou cedulku, napiš si na ní všechno je pomíjivé a pověs si ji doma tak, aby si ji měl pořád na očích. Tak ten člověk to tak udělá a po čase přijde znovu k tomu mudrcovi a říká, dobře jste mi poradil, děkuju. Jo, a teď vypočítává, že jaký problémy už jsou vyřešeny a jak se mu daří hezky a jak mu všechno jde a jak mu prostě štěstí přeje. A mudrc se na něho s vážnou skepsí podívá a říká, a co ta cedulka? Máš odvahu nechat jí tam viset dál? Jo, tak to nějak vystihuje, o co tady hrajeme. Taky to váže s mým často mnou citovaným výrokem Osha, že život je řeka o dvou březích. Jeden břeh je mánie, tam v této terminologii, druhý břeh je deprese, sraby plavou prostředkem a řekl bych, mistři ezoterního myšlení se držejí toho břehu mánie jako klíště a snaží se vůbec se od něho nevzdálit. Jo? I tady v diskuzi pod mými videí mám pocit, že někteří ctění diváci píšou svoje příspěvky ve fázi mánie a zaměňujou tu fázi mánie s pravdou samou. A častěji mám co dočinění s lidmi, kteří jsou v depresi, protože takový ke mně chodějí. A zase mám stejný pocit, že zaměňují depresi s pravdou samou. Jo? Jak fáze deprese, tak fáze mánie dovedou být velice přesvědčivé. A v podstatě člověka přesvědčují o tom, že není jiné pravdy, než to, že všechno je špatně ve fázi deprese a že všechno je dobře a všechno se dá ve fázi mánie. Dokonce i já, takovej skeptik, jsem tý svojí mánii hanebně naletěl. Důkaz tady visí mezi mými videí.
prostě pod vlivem naprosto nepřekonatelně úžasné mánie jsem natočil video Konec cesty z deprese. Teď se za to stydím. Jo, nechal jsem to tam viset, připojil jsem jako pravdivou informaci o tom, že to vydrželo tak týden, tenhle pocit, a svým divákům jsem se omluvil. A snažím se už to víckrát nezopakovat. Prostě jsem naletěl tý mány, že všechno je prostě skvělý. Jo. Cílem podle mě tohohle všeho není trvalé se zabydlet ve stavu mánie. Cílem je něco většího. Prostě naučit se vnímat všechno jako pomíjivé a přestat na těch sugestcích mánie nebo deprese tolik lpět. Všechno je pomíjivé, když si řekl jeden můj kamarád, to je jediná naše naděje. Jo? Všechno je pomíjivé. Taková ta, bych řekl, zblblost zastánců pozitivního myšlení a často i duchovních lidí, zblblost aktuální mánii, je něčím podle mě nebezpečná, a z tohoto pohledu si vážím buddhismu, který je od tohle oproštěn. Jo. Buddhismus spíš pracuje s tou fází deprese, že jo, když říká narození je utrpení, život je utrpení, smrt je utrpení. Tato střízlivost se hodí, ale taky to není jediná pravda. Jo. Ty pravdy jsou v obě zároveň. Život má dva břehy, oba jsou skutečný. Život je skutečně hrozný a nesnesitelný a trýznivý, jak vnímáme ve fázi deprese, tak nádherný, povznášící, zářivý a posvátný, jak vnímáme ve fázi mánie. Cílem této výchovy, kterou teď já mám tak intenzivní, a žamba, ono, jako se to samozřejmě střídá každému nějak jinak rychle, mě se to teďka střídá po pár hodinách. Jo. Je to něčím úplně strašný. Prostě je mi chvíli dobře, a pak je mi chvíli blbě, a pak je mi zase dobře, a pak je mi zase blbě, a připadám si jako magor. A mám pocit, že mě to jako vyvyklává docela účinně z nějaké závislosti na tom, jak mi je. Že bych se z toho musel zbláznit. Jo. Takže moje takové jako poselství pro vás je, nelpěte tolik na tom, jak vám je. Samozřejmě, že má smysl se snažit, aby člověku bylo dobře. Tohle máme všichni v osobních preferencích, to se smí. Ale zároveň je dobrý na tom tolik nelpět a vnímat, jak se to všechno mění. A vnímat, jak je nám někdy dobře a někdy špatně. A v tom všem se učit vnímat Boží vůli a milovat jí pořád. Ať nás v tu chvíli posílá do deprese nebo do mánie. Jo? Bejt trošku nezávislejší na tom, jak nám zrovna je. Tak tohle já se právě teďka učím velmi intenzivně. A mám pocit, vzhledem k tomu, jak se stupňuje tlak, ať se to učím víc, že jsem se to ještě pořád moc nenaučil, no tak na tom makám a přeju vám, abyste na tom makali taky, protože to se fakt na duchovní cestě hodí. Takže znova opakuju, na tom, jak vám je, jestli jste ve fázi deprese nebo ve fázi mánie, zas tak moc nezáleží, protože ani jedna z těchto dvou fází nemá pravdu. Ta pravda je někde ještě jinde. Jo? Takže vám přeju všechno dobrý a hezký, zejména hodně lásky ve všech podobách.